Tak se zdravím všechny gameři a gamerky a sledující, co koukáte na PD Games. Vítá vás Dave a dnes se podíváme na pokračování Until Dawn Rush of Blood. Toto kolo se jmenuje Psycho Cell Block, takže uvidíme. Uvidíme, jaký psycho nás čeká. Snad to bude v klidu a nenaděláme si už do kalhot. Doufám, že ne. Jsem sám zvědav, co nás čeká. Snad to bude... Tak kámo. Zažil z kastraci někdy, tak tady to máš, vole. Takže co nás čeká, uvidíme za malý moment a máme tady... hlavního padoucha, dá se říct. Je to tak? Je to tak. Takže se asi poserem strachy, no, co jako jinýho, že jo, prostě. Tato hra je hraje na... Tak. Jsme v lese krásným. Ptáků zase habaděj, ty vole. Ty vole, nějaká... Co? Tady nějaká vyhýbka? Jedem dolů nebo nahoru? Jedem nahoru. Nahoru to je lepší. Snad. A ptáci pochcaný. A George Clooney. Oh shit. Oj, oj. Takový příjemný místečko na odpočinek, ty vole. Ah. Kam šel? Idiot. A ah, máme uzinu. To značí co? Že nás určitě někdo navštíví. Tyhle tady nejsou pro nic za nic, to je jasný. Pane bože. Ježiši, ne, to je jak vetřelec, ty vole. Bože, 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 bože. Ježiši. Bohem. Jo, tak to je solidní začátek. Takže asi jakoby... Kamera. Reality show hadr. A... botanická zahrada. Kudy jedem? Rovně či... Ježiši Kriste. Ty vole, vy jste taky nenormální slečny, ty vole, asi co? Vlevo, vpravo. A jak to vezme vlevo? A náš oblíbený revolver. Ježiš, co? Kurva. Kulturní vložka. Nevím, co je k smíchu, kámo. Takže to koupíš brzo? Ta uzina je dobrá, ale...
ta dvouhlavňovka má něco do sebe. Tak kudy vyběhneš? Tudy? Nebo tudy? Jdem si a make peaceová, hoši. S bohem, vole. Jasný. No nevím, ty vole, jako. Dobrý, no. Cink, cink. Oh. Oh shit. Nikoho nevidím. Kam jedem? Kam jedem? Doleva, doprava. Aha. Jo. Yeah. To si vezmem uzinu. Ježiši. Jedem dál. No. Jedem rovně, nebo to přehodíme, co? Ježiši, jsem se let, ty vole, jak... Ne, nejedem za ní. Nebo jo, ať je větší sranda. Jedem za ní. Svoje bačky. Naberem si pořádně munice. To netrefím to, nebo co? Jej, to jsem asi neměl. Jo, to je svině. Dobrý, no. Tak pojď. Ty vole, tohle je hodně nepříjemný, hoši. No taková dáma na mazlení přijde. Oberem. Mhm. To vždycky pozbudí, když slyšíte v hororové hře. Tohle je dobře, nepříjemná. Je. S bohem. Dáme někdo letí, ty vole. Už ne. Velmi příjemné, velmi, velmi příjemné. Tak. Jedem z kopce. Safra dochází na muzina. O, oh, a je. Ježišmarja. Jo, kámo. Dobrý, no. Tak pojď. Tady ti dám ochut na medicínu. Na. Ty vole, akční, poslední akční hrdina už. Na.
Ještě někdo na stříhání? Hustý tohleto. Tak pojď, kámo. Nic? S bohem. Uhu. Hustý. Tak. To už jsme viděli čtvrtý kolo za sebou. Hodně povedený. Jedno z nejlepších kol. Jsem rád, že se koukáte a uvidíme se u dalšího dílu. To už bude pátý díl z Until Dawn, Rush a Blood. Tak se zatím mějte a čau.